Milí diváci televize Skoutí, právě uvidíte scénku, která se jmenuje Sněžný muž. Sněžný muž se jako strašné zvíře schovává v této strašné díře. A tady máme skupinu hrdinů, kteří ho odchytnou. Jsou to Martin, Tomáš Svalnatý, Vendulka Mocná, Michal Nedostižný a Pepa Kuklivý. A nyní poslyšte tento krásný příběh. Stalo se to jednoho zimního dne, kdy strašlivý sněžný muž se schovával ve své díře. Ale toho dne se rozhodli tyto obránci ho odchytit. A nyní začínáme. 1, 2, 3. Vypadá to, že strašlivého sněžného muže už dostihli. Vypadá to, že jeho osud je naplněn. Strašlivý sněžný muž již končí. Vemte ho sem a zmasakrujte ho pořádně. Nyní hleďte, diváci naši, mrtvolu tohoto odporného tvora, jenž vypadá to, že trošku krve, že trošku krve v něm ještě je. Pojďte, nakopněte ho, jestli je opravdu mrtvý. Dejte mu pořádně, nešetřte ho ani trošku. A nyní jsou naši bojovníci, kteří udatně odchytili strašného a šíleného sněžného muže.